Dívám se dopředu. Mám jasný cíl a vím, kudy jsem ochoten k němu jít. Není to přímá cesta. Nejde to rychle a snadno, ale jde to. Je možné k tomu cíli dojít. Nevzdaluje se. Je to má vize. Někdy je ale dobré ohlédnout se zpátky. Před několika lety jsem řešil stejný problém, jako vy dnes. Kam dál? Položil jsem si otázku. Kdo jsem? Co mě baví? Mám co nabídnout? Co vymyslím, to dokáže zrealizovat. Není to trik. Je to zkušenost a hodiny práce a vymýšlení. Kolik toho vydržím a kolik vydrží věci, které zkouším? Pak přijde ta chvíle, kdy se rozhodne. Zvládnu to a nechám tu výzvu i pro ostatní. Zvládneš to taky? A co může Karlovarský kraj nabídnout mě? Naše škola je jedinou školou v Karlovarském kraji, která je zaměřená čistě na obor stavebnictví. Vyučujeme u nás maturitní obor, čtyřletý obor stavebnictví. Pro výuku využíváme moderní technologie, naši žáci pracují s CADovými systémy. Žákům oboru stavebnictví přidělujeme tablety na výuku, dostanou na celé 4 roky výuky u nás moderní digitální pomůcku, tablet, kterým slouží místo učebnic. Naše žáky se snažíme připravovat na praktickém vyučování tak, aby po skončení výuky u nás ve škole byli schopni ucházet se o práci v kterékoliv stavební firmě. Tenhle obor jsem si vybral, protože chci docílit, abych měl maturitní vzdělání a pomůže mi to, abych mohl podnikat. Metody vzdělávání na této škole jsou velmi moderní, využití tabletů mi urychluje moji práci. Škola nabízí velmi žádané obory strojírenské, elektrotechnické, stavební, obory informačních technologií a samozřejmě obory ekonomické. Žáci už ve druhém ročníku mohou studovat přímo u firem. Firmy si vyzkouší kvalitu, jejich návyky a následně mohou zaměstnat. Žáci si mohou v průběhu studia udělat vářecí kurzy, řidičské průkazy, jsou to benefity, které konzultujeme se zaměstnavateli, žáci dostávají zdarma. To se mi líbí, ale co dál? Naše společnost má trvalý zájem o nové pracovníky, máme zájem o absolventy středních i vysokých škol. Stačí, aby člověk měl zájem, měl chuť pracovat a my se o ně postaráme, vyškolíme, naučíme řemeslo, případně samozřejmě na vyšších pozicích, na středním managementu je naučíme i ty ostatní věci. Naše společnost dlouhodobě spolupracuje se středními odbornými školami v Karlovarském kraji. Běžel tady v minulosti program, kdy k nám chodili žáci spolu s mistrem a pracovali ve výrobě. Myslím si, že to pro ně bylo hodně, hodně zajímavé, že si vyzkoušeli v praxi to, co se naučili ve škole. Jsme jednou z největších stavebních firm v Karlovarském kraji. Naše společnost chání a potřebuje doplnit pracovníky, nabízíme praxi během studia, nabízíme zaškolení, nabízíme veškerý zázemí velké stavební firmy. Náš tým potřebujeme doplnit o nové mladé techniky z oboru stavebních průmyslových škol, jak do projekcí, na stavby, do přípravy. Úspěšným absolventům technických škol nabízíme spoustu prémií a bonusů. Rozhodl jsem se správně. V Karlovarském kraji je dlouhodobě značný zájem o kvalifikované technické pracovníky napříč všemi obory. Můj život, můj kraj, moje volba.